Bastard, to jsem já. Risk. Hrát. Jdeme pokračovat v Minecraftu, který šel. Hrál jsem můj svět. YouTube jsem ještě nehrál, jenom s váma. Takže se těším. Jako mám tady světy dva, ty jsou rozehraný, takže ty hrát nebude. Takže to jsem si postavil baráček a žiju a zabil mě zombík. Nevím, kam se mi podělily věci, tak jsem šel doznova. Šel jsem tam, oni tam byli jako stovci na koni. Já jsem postavil baráček nahoře. Na takovém menším kopci. A tam jsem je vyhlížel. Jsem tam jednou se prohlížel. Já jsem si myslel, že tam jsou věci. Jsem zjistil, že tam nejsou. Ty věci někam zmizely. Jsem zdrhnul s dveřma. Tak postavil jsem si jiný baráček. Ten byl pěkný. Ten byl malý. Pak jsem si ho zvětšil. Mám tam 3 místnosti. Tak. Nebudu kecávat tam ty světy, nehrát. Tak. Omlouvám se za to, když nebudu moc komunikovat. Za to kolikrát že nevím ani, že točím. Jo. To je to má. Vím, nic nevidíme. Chvíli počkejte. Ale já teď něco vidíme, že jo? Ostatně něco vidí. Si postavíme střížku. Si to bude hlínová, co? Hlavně, že máme velké baráky. Monstra mám vypnutý, protože jsem čekal, že budu vůbec a budu si stavit velký barák, a který nebudu mít dost kost. Protože jsem je vypnul, že budu mít barák a věci, tak je zapnu. Jen to nevypadly semínka. To je na prd. Tak. Nebojte, zkusím se nezažrat do hry. Sny. Tak, to radši vybalit nebudeme. Tady. Tady. Já vím, že to tadyhle semínka máme. No jo, počkat, my se tady 2 bloky postavili jinde. A ještě udělám něco. Takový zmetkovský. Bych měl víc materiálu. Krohy ani nejsou vidět, jenom zvenku. Tak je zbořím. A on bude i pěkně vypadat furt. Tak, mám 5. Ještě tady. Nádhera. Budu točit hodně. Tak hraju Minecraft Pocket Edition. Nevím proč, ale baví mě to. Mě baví hromada her, co s váma točím. Jinak mě to nebaví. Uvidíme, jestli budu natáčet tak raudy. Death Trigger. Uvidíme, jak se mi bude chtít. Geometry Dash už tam máte. Nebo Geometry Dash. Už tam máte 2 videjka.
Omlouvám se za tam to, já neměl vůbec, já to odinstaloval, včera nainstaloval, takže se omlouvám. Tak, no, co tady děláš? Tak, teď už by to na tu střechu mohlo stačit. Tak, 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 tak. A teda tak, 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 tak. Já jsem myslel, že to je malý domeček, jenže jsem si řekl, to vystačí. No, jak vidíte, tak je to zatím nevystačilo. Já se právě tam zase já mám třeba chobotnic. To 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 28, no už se rozjednívá. Tak, 4, 8, 10, 8, 12, 16, 20, 24, se začala rozjednívat. Já už teď jenom kousek baráčku a budu mít konečně střechu. Ještě pár stromečků, budu mít střechu konečně. Budu moct dělat si to nadšení a budu moct pustit zombíky. Prostě příště. Já bych to nepřežil. Bych si na rychlovku stavil malý baráček. Hodně. Jo. Doufám, že to bude stačit, už to, tam tolik toho není. Já bych byl rád, kdyby stačilo těch 28 tady z břízy. A prdele, já nemám. Natěžit to další, abych mohl. Není špatný nápad si tady nakrást sazeničky, ne? Není to špatný nápad. Tenkrát 4. Ty wow. A max 64. Sazenička. Už mám 3 sazeničky. Ale brýzo. Spojeno přispěje. Brýzy jsou vždycky vysoký. Zákeř. Teda jak nejsou vysoký, jak se jen chce. Břízy bych taky mohl kolem sebe zasadit. Té břízový dveře jsou pěkný. Řekla musím mít sazeničku břízy. Když jsem kácel na kraji lesa. Břízy tam by mohla být. Ovečka. Ovečka.
Dobrý, nic jsem nepostavil. Jsem pro ovešku. Druhá. Kill. Stůj, ty ovce blbá. Konečně. Jo, kill. Ty vole, pojď se killovat. Třetí vlna, budu mít post. Pojď sem. Ovečko, šel, pojď sem. Ty vyběhneš, štěstí na pocán, ty kundo. Ale proč jí taky nevypadávají vajíčka z té slepice? Jenom prasa, tam se pro ní. Jo, to je to otravný prase. A to je si ho ještě. Kill. Je killnutý. Jo, tam nemá co otravovat. Tak. Na chvíli, páni a dámové, končíme. Spíš toho budu mít hodně. Teď brýza. Je dobrý. Co tomu je? Tak. Postýlku, krompet, meče, lopaty, kde se motyčky, peseky. Tak. Jo, na tohle se zabije. Postavíme radši okamžitě. Myslím, jako jednou se mi dostalo Heavy zombie. Dostával střechu a řekl si, konečně jsem v bezpečí. Něco mě majzlo. Tak já dobrý, jsem se asi jen flák, nebo se to steklo nějak. Mě to fláklo. Zombík tam byl. Jen chybu už nikdy neudělám. Dobrá, nemám uhlí na torčky. Já to postavil, jsem si tam mohl postavit. Já můžu říct nic neohrožuje. Tak, už jsme tady. Oveška. A my už poštílku máme. A nás už ovešky nezajímají. Uhlí. Hledáš, bude mít zaplý z rudy. Normálně, až to bude mít, protože to bude hodně těžký.
nebude mít i hlad kolikrát. Teď nebude mít hlad ani příšery na nás zaútočej, takže je to dobrý, ale pak bude mít normálně, to budou útočit příšery, bude mít hlad, takže potřebujeme hodně věcí. Ajajaj.